Dobrý den, já vás vítám na Řadí online a dneska tady mám takovou hračku půjčenou a jenom vám tady ukážu, vyfrézujeme si jedno písmenko a chtěl bych, kdybyste mi napsali do komentářů, jestli by vás k tomu zajímalo další video, anebo celkově, jestli vás ten stroj jako takovej zajímá, protože je docela zvláštní. Je to taková jakoby ručně vedená fréza, jako CNC fréza, nebo nevím jak to nazvat, asi NC fréza, ručně vedená, ale už si s tím další dobu hraju a má to zajímavé možnosti využití. Jo, dneska tady jenom tak jako budeme demonstrovat, jenom tady vyfrezuje S-ko. Takže jdem si ukázat, jak se s tím dá dělat a říkám, budu rád, když mi napíšete do těch komentářů, jestli by to pro vás bylo přínosné.